Čau lidi, vítám vás v prvním dílu Gerismolu, jsem tady s kamarádem, pozdrav. Čau. Jméno vám řeknu někdy jindy. No a budu dělat bordel. To vždycky. To je nejlepší. Takže tady jako první tady uděláme kurvadlo. To je ten, Hezká domácnost. ano, jsi zabil. Tady dáme nějakého zombíka. Že tady tak hodíme, střelíme mu hlavu. Kramba! To bylo mi šmejde. Co to je? Nějaká svině, víš? Taková robotická a... Bez něčím házet. Jo. Je tam zombíky. Dám, počkej. Víš? Taková svině, víš? Víš, jak má. Já tam jsou zombíky, ať něco mu to udělá. Nebo nic. Takže... Můžu nech. Je můj. Jo, nedám. Je můj. Můj. Může jít. Jo, to taky taky tady nápad. Názor. No tak jako pojďme. Máme ještě jednoho. Dáme tam nějakýho... Co ty zná? Jo, to zažere. Ňam. Dobře. Když tak to vypadlo kostí, vej. Může nás to taky zabít. Mám to tam dát? Nás to zabilo? Ne. Tak jo. Pomoc. Jenom vystřel. Vystřel. Tak to druhého podívám. Může nás to podívá, nezažene nás to. To bylo tady světlý, že teďka. Vlastně... Co zdál šet. A to je tady. Máme ten vystřel. Teďka. Doufám, že mi to Frap zase nerozkouskuje naplně. Bude mi to video na 15 vteřin, a poslední mi to bylo na 48 vteřin, takže... Každý soubor půl gigabajtu. Doufám, že se mi nesnaží znova. Když mi dáte 10 odběratelů, tak bude speciál třeba 40 minutový. Uvidíme. Který bude dávat na YouTube hodinu. 4 hodiny spíš. Mával, ne? Tak to byla přímo geniální. Jdem dělat bordel už teďka. Tady dáme tohle sudy. A lidi. Jo, no to jsem si to postavit hezky do řady. Můžu říkat na jméno, jo. No tak to je jedno už teďka. Tady hodíme, dáme tady mučici, něco mučici, jo, dáme tady arénu. To je nedostřel. Ne, no nechám to jedno. Tady dáme potky. Jo. Dáme tady si tady třetí. Tak. Takhle. Dáme další. Jsi výborný stav.
Ano, já vím. Bořek stavitel na mě nemá. Ne, to teda nemá. Představ to mě, totiž takhle je lepší. Čaká, to je malý. Bořek stavitel. Bořek stavitel, to jsi taky těžší nářek, než je učitelka. Snad neuslyším nikdy. Prostě to začalo sekat. Nech toho. Jo. Tak tunel Blanka. Nikdy nedostavěný. To je už je postavený, že to ne. Hovno. Hey, Doc. Excuse me. Kde je ten, kdo se tady nechtěl? Tady je pan. Tak přesně dostal. Jo, už to. Co je to už? Ok, chceme. A teď sem dáme... A pak mladě. Tak a schozí za rany. Můžu se nejde lepší vztek. To mám tady kancelářskou výboru. Dáme přijít. To je budka. Budka pro psy. Jak se vám omlouvám za občasné lagy. Jak mi to blbé. Strašně mě to nedá. Když na něho schodíš. Velkou velkou. Tak on já. Ty se tady taky jako dobře modlíš, že? Přede mnou modlíš. Akbar. Ale ty už se to modlil. Tak, Simka dáme co? Střechu. Bez vám, a jak jsem byl chvíli spomínat ty zmetky. Že dáme si takhle 2 zombíky a dáme tady jednoho rebela. Máš se zabít! Teď věděl. A takhle jsme... To a já jsem nemusel jít předtím. Takhle se to nemá dělat, jo? Jako, tak se nemá házet něco, jo? To jste mysleli, že to je tak. To jsme nevěděl, že jde. Když to tak. Fakt, zůstaň na místě. On vám teďka ukazuje, co to nemá dělat. Jo. Řemat. Ano. Co? Umři! Co? Víš co? Co ho zabije? Teď ho zohavil. Tak, A to teď si má červíc. já jsem jak vypadá klávě. Tak já myslím, že už to tady pro dnešek stačilo. Dejte like, odběr. Co vám to nebude líbit, tak si dejte třeba dislike, je to jedno. Nebo si vydržte prdel. Musíš to říct, že?
Tak jo, tak čau. Zdrav. Čau.